Takže já vás zdravím u našeho nového videa. Dneska je to z Counter-Strike 2. Doufám, že se vám toto video bude líbit. A že já se tady nestrapním jako hovado. Ještě, že se mi to nezačne sekat. Strašně moc, kámo, bych chtěl, aby se to neseklo. A asi budu mít nový počítač, takže se těšte na nový video. Teda můžete se těšit, není to jistý, jestli se to potvrdí, jestli budu mít přesně nový počítač. Budu se ho skládat sám. Mám přesně komponenty objednaný. A OK, tak jdeme na video, ať to tady neukecávám, dejte like a odběr a jdeme na to. Na cvičování dáme si to hezky proti botu. A tak jednoduchý hry, jakože je třeba... Že se dáme teroristem. Teroristem je to většinou dáme, jakože zacajty. Já půjdu hned na Bčko, logicky. Můžu jít. Takže kam poběží oni, no. Podle toho se budeme rozhodovat. Ukažl jsem to sekal. Takže budeme sebe. OK, budeme to na Bčko. I need help here! Já mám na V1, jo. We're going to do this. Jo. Terrorists win. Děčí. V klidu, kámo, v klidu. Sice mě takže zabili, jo, ale tak cápky jsem takzvaně rozjebal. Teď si vezmu moje oblíbené to a vezmu teda tady. Let's go, my brother. Smoke. No, kde jsem to mal střed. No, to hodil za. I need help. Mám 3 kill, mám 3 kill. Možná jsem tady 3. I think I heard someone. Čtyři. Only one left. Tam je skrčený za rohem. Tady musím objevit, ale takhle vlastně zlej. Terrorists win. You think you can OK, kill us? GG, to je Let's go, my friend. je moc zlej. Vypadá se, že tady, jo. OK, kam bereme jenom. Bereme si navíc smoke. Let us go. No, tam oni mají. Předtím pádem tam, ale... Smoke. To jsou až na Bčko. Decoy. Berlin, I need help here. I need help here. Já nebyl, to je podle. Make 3 left. Jdeme mířit, kámo. They're down to 2. Terrorists win. Dva headshoty za sebou, jo.
Radši jo. A víš co? Teď budu takový no už je, tak se to nestihne. Tady to si neberu, beru si to. Together we can do this. Throwing smoke. Sniper. Create a plan. Come on left. Terrorists win. Yeah. Musím měl dávat bacha a já mě přijde, že nejsem vůbec slyšet. Tohle to horší no, pozadí. Tak čeho kámo, tak čeho. Ale Frozena furt mám. Guys, I tell you, we kill them all. Smoke. Jo. Už se takový kretén. Jeden dead. Přesně hodil tam, kam jsem právě nechtěl. Já právě to jo, to seš ty typu. Takže oni, ostatek je vlastně na Bčku. Jen cápek se schoval, tak nehrál. Taková pista, která leze sám. What is it? All clear. Terrorists win. Je proč nejdou proti reálným lidem, protože jak se mi to začne sekat, tak už to nemá cenu, jakože hrát tak dlouho, takže já vám vlastně jakože přináším jen z těch větších zážitků z té samotné hry, takže hasíme to. We must win. Smoke. Ale to zase tím pádem. Pržuji mě na Bčku. Grenade. Just need help. Všichni se Martine v píče se. I'm planted. Takže aktivovat až tady všichni budu potom pomůžu. Tady mohu se zmínit. Dva. Takže mi půjdu, no. Kamu, jo takovej kousík. Terrorists win. Yes, yes, yes. Se svým hostým jsem si musel oponout smrt. A stejně já už mám strašně moc. Bčko, jasně, a stejně nevyužiju. Polovní stranu stejně nevyužiju. Smoke. Já jsem se zase povolila. Kdyby to nevyšlo, stačí do smouku. Se nerozlejná už. Grenade out. Throw it in the corner. Nepotřebuji se
28. Ještě než... What is happening? Předpokládám, že on je tady. Terrorists win. Takže to mám Die. The guy's out. to je to. Co to může? Jsem ten granát se nepochopil v životě, jakože. No more talking. Now we fight. Smoke. Tam jsem granát hodil. Molotov. What is? There is one. That makes me left. Už mi to nestřelilo, když jsem to klikal. Vole, nevadí. Vyhráváme 7-0. Co se může pokazit na tom, že teďka prohrajeme? Zapekne rovnou do ní. Co si myslíte? Chcípneme. To je nám nás. Je obklíčený se dvou stran. Ono zabije, to si říká už prdel. Potom se to je jediná hra, kterou dneska natočím. A bude to samozřejmě jediná hra, kterou já si zatím zahraju za celý zase 5 měsíců. Takže na pangovnu. Counter-Strike množka, když jak můžeme otevírat ty tady a to mi nedělá problém, když tak jestli byste chtěli, ale jakože nedostaneme nikdy do hry. Já mám se tam to. Jsem taky ještě nedostal do hry. Ty vole, sej mi ho, vole. Teď spíš kamšo. Co opět se zasekne na jediném místě. A jestli to deaktivuju, budu docela dnost srovnej. One idiot Oh, left. shit. To pojede, ty vole, jeden z nich. Máš ho tam, vole, přijaj. Terrorists win. Kámo, gratuluju botům. Když zase jediný, kdo tady byl nejlepší, jsem byl zase já, vole. Takže dejte like a odběr, já se pro dnešek zase s vámi loučím a čau.